vítáme vás u tohle videa a co uvidíte? Po dlouhý době uvidí tebe hlavně, bráku. Jste rádi, co? Bráku se u mě neukázal už 100 let, tak doufám, že dáte rovnou like pro bráku Juru. A dole v popisku máte jeho Instagram, můžete mu dát follow k tomuhle vysokoškoláku. Ne, můžete. Musíte. Teď je to na tebe, já jsem to neřekl. Dneska jsme se rozhodli, bo já jsem pozval bráku do Surf Arény v Praze na Letňanech, což je obrovská aréna, kde si lidi můžou zkusit surfování. Takže bráko, jaký máš pocity před tím surfováním? Tak určitě to bude těžší, jak surfovat na internetu. To 100%. A jinak ty krásu, bojím se, protože my jsme se chvilku koukali a tyjo, ty pády, já jsem hrozně křehký člověk. Ježiš, a co mám říkat já? Ale každopádně bojím se, ale jsem na to zvědavý a docela se i těším. Já se těším masakrálně moc a my jdem dovnitř. Užijte si to. Užijte si, běž. Jo, běž. Jdeme na školení. Školení je tady. Těší se tady. Těším se. A ty se těšíš? Jo. A bojíš se? Já se Jura nějak zmenšil, ne? No Jura je menší, no. Šprti sedí vepředu. Ahoj, já jsem Ondra, vítejte v Surf Aréně. Já bych vám hned na začátku chtěl nabídnout tykání, protože v surfery si tykají. Navíc tam je strašný hluk potom a neradí bychom vás třeba omylem urazili. Tak je to v pohodě, nevadí vám to nikomu. A super. Já vám pustím krátké instruktážní video. Pak vám z toho zopakuju ty nejdůležitější věci. Já mám neopreny, budeme jezdit. Vítáme vás v Surf Aréně. Před vaší lekcí nevíte alkohol a odložte šperky, hodinky, brýle, žvíkačky a jiné doplňky. Děkujeme a užijte si jízdu. Cokoliv, co jde sundat, protože ta voda tady řeší až 70 km rychlostí. Proud je opravdu enormně silný. Určitě by vám to servalo z ruky, jednak byste o to přišli. Ale hlavně by to pak mohla nasát ta turbína a vystřelit to proti vám, třeba když tam budete ležet na bodyboardu. Na to fakt myslete, je to dost nebezpečné. My budeme mít 30 minut bodyboardu, 30 minut na surfu potom. Na bodyboard budeme startovat z těch horních rohů arény. Pak vám ukážu takhle si vám zavolám dolů. Vy necháte prkna nahoře, přijdete tady do toho pravého spodního rohu. Tam vám ukážeme, jak se nastupuje na surf. Do bodyboardu je nejdůležitější nedržet ho za vršek, ale za boky a mít lokty nahoře, nemít je vedle nebo ve vzduchu. Protože jenom takhle budete schopni zatlačit z loktu na loket, přinést váhu, tím pádem zatočit. To prkno vám zároveň musí končit tady, kde vám končí břicho. Jo? V momentě, kdy na tom budete moc ležet, tak jednak nebudete schopni pořádně přenést tu váhu, tím pádem ani zatočit. A hlavně vás to bude pořád vynášet nahoru do té dopadové zóny tím proudem. Když vás to bude vynášet nahoru, když se budete chtít dostat víc dolů, tak dejte nohy co nejvíc v sobě, třeba je i zlomte kolenou, zvedně bez vody. Naopak, když pojedete dolů a bude hrozně se rozplácnete o to sklo vepředu, tak roztáhněte co nejvíc nohy, co nejvíc je ponožte do vody. On vám to zpomalí a pak vás to vynese nahoru. Když se vám na to podaří skočit na kolena, tak je důležité, abyste nechali celé špičky ve vodě, co nejvíc to půjde. Jo, nesmíte na to skočit takhle, nebo je zvedat z vody, že pak nemáte nic, co by vám drželo ten směr, to prkno se vám na té vodě začne točit, pak se vám to sekne o tu hranu a vyletíte dolů. Když na vás budeme ukazovat takhle, ze břehu, znamená to, ať dáte lokty nahoru na bodyboard. To surfu, pak zásadní, mít váhu na zadní noze. Budete stát na přední, tak to prkno se bude kousat do té vody, bude to nestabilní, nakonec potopíte tu špičku a to vás tam vždy katapultuje na čumák přes tu přední nohu. Takže tak 70% váhy na zadní noze. Když budete padat dopředu, zkuste před sebe dát ty předloktí, je to lepší, než před sebe dávat dlaně, když si neuděláte nic se zápěstím, zkuste před sebe dát aspoň něco. Celá ta aréna je vypolstrovaná takovou tvrdší žíněnkou, ještě tam je těch 10 čísel vody přibližně, takže padáte docela do měkkého. Tak co, už se trošku uklidnil? Jo. Já jsem slyšel to polstrování a tvrdší žíněnka, to mě uklidnilo, ale proč neřekl jen žíněnka, proč řekl tvrdší? Tak teď si vybíráme to nejlepší neoprén a... Vybíráte. Vybíráme si ho. Říkáme velikost. Pozor. L. Ty jsi S, no. Jaký S? Já mám křídla. Díky.
Děkujem. A na záchod je lepší to předtím, než si oblečete neoprát. Tlačí to všude. Dobrý. Zobneš to ty mě. Vylezený zadek. Jo. Ty krávo. Mám tam vůbec to zapínání? Ne. Ne. Já se s vámi loučím, pozdravujte vás a uvidíme se u dalších videí. Čau!